Já mám takový ty svoje manžele osvědčený polívku, lábuse, samozřejmě klepla a duška, že jo. Marta Ferencová to nějak psala, počítala s náma a já jsem to nevěděl, takže jsem málem točil jiný film, ale pak se to nějak podařilo domluvit. To mám stejný s kleplem i s duškem, že vlastně začneme hrát už v té kostyméně. To se asi Martě zalíbilo a tak nás obsadila tady do toho páru. Ale dneska musíme nakoupit, navařit, uklidit, pokosit, umýt okna. Já vím, mobilizace. No já jsem takový tam dědeček, bývalý policista, který v té zápletce se chopí jakési vzpomínky na svou aktivitu vyšetřovací a trošku tam občas vnáší zmatek. Můj policejní instinkt mě nikdy teda... Téměř nikdy nezklame. Policejní instinkt, Arnošte, je už dávno v důchodu. To je prostě ta máma, která miluje tu svoji rodinu, má určitý představy, jak by ta rodina měla vypadat, aby byla šťastná. Simono, nevyšiluj. Arnoš taky před chvilkou kouřil doutník. A dělám cirkus, nedělám. No, děláš. Byť jsou skvělý, že jo, samozřejmě. Pan Dušek, to je rodící slunce. A Evičku mám hrozně rád, protože ona má opravdu krásnou duši. To jsou lidi, s kterými jsem si strašně přála vždycky pracovat. A mám vlastně velkou radost, že mi ta práce umožňuje je potkávat opakovaně. A v přání Ježíškovi jsme zase upřímně řečeno tolik času neměli. Tak mám radost, že se tady můžeme poznat víc, protože spolu strávím opravdu velkou část léta a jsou to pro mě nesmírně inspirativní lidi, jak jako herecky jsou inspirativní, tak i lidsky.